Ty první taneční obraz má název Nocturno, podle jedné z litografií, které tady můžete vidět. Hudba se dokáže vkrást do naší mysli, roztančit nás, ovládnout, pohltit. Myslím, že tam je krásně vyjádřena ta fúze, tedy fúze tance, hudby a výtvarné umění. Nocturno. A na svých křídlech nás poponáší k plnění si vlastních snů. Tak možná vás to může malinko inspirovat, trošku třeba usměrnit vaše myšlenky, jestli byste měli zájem. Ale nemusí. Touha. We'll be right back.
Když jsem si je tak střádal před dnešním naším soiree, je to setkání, ta fúze, alespoň z mého pohledu, fúze hudby, tance a krásného výtvarného umění. Takže setkání. Thank you.
samozřejmě se mezi ty emoce neřadí jenom pozitivní, jako láska, štěstí a tak dále, jsou tam taky negativní emoce. Já si myslím, a není to si myslím nic špatného a k životu to patří, že existují i takové emoce, které na vás možná dýchnou z toho tanečního vystoupení, které uvidíte teď. Víc si myslím, komentovat nepotřebuje. Odvanutá vzpomínka. Nejbouřlivější potlesk. Všechno nakonec dobře dopadne a pokud to dobře nedopadlo, tak to ještě není konec. Tak to jsou jenom takové asociace, které jsem přidal k těm Petříním. Naděje. Thank you.
No, konečně to moje snění. Tak jo, teď to bude snové, protože přichází z písní Norbert z alba Will of the Wisp Barbora Mochová. Velmi sympatická slečna, s kterou jsme se setkali před pár lety, od té doby jsme se neviděli, nejsi o nic méně sympatická než před těmi třemi roky. Krásně ti to zpívá pořád, krásně ti to zpívá. Škoda, že tady nemáš klavír, já jsem se trošku těšil, když jsem dostal první verzi scénáře od Petry, že snad tady bude ta hudba živá, tedy ve více dimenzích. Nemrzí tě to, že máš jenom podehrávku?
Ne, nemrzí a třeba příště, když se bude vlastně takovýhle večer opakovat, tak to uděláme třeba i s klavírem. Budu se těšit, doufám, že mě Petra opět pozve. Já ještě mám jednu otázečku k tomu snění, kterou bych ti chtěl položit. Když ty zpíváš, tedy alespoň já jsem tě viděl teď zpívat po spoustě měsíců, ba i let, ale úplně mě přišlo, jako kdyby se ti něco zdálo, že v tu chvíli opravdu o něčem nebo o někom sníš. Je to pravda? Je to někdo konkrétní? Já jsem ženatý, ale... Na co narážíš, prosím tě? Ne, mě by to jenom zajímalo, já jsem se na tebe díval a přišlo mi, že opravdu v tu chvíli jako máš takové snové myšlenky, že ani nevnímáš, že je tady takové velké publikum, že snad nemyslíš na nic jiného, než na obsah té písně, tedy toho textu. Je pravda, že vlastně takhle, když zpívám nějaké své věci, tak člověk se trošku přenese do jiného jako světa, plus i právě společně s váma, že je to takový zvláštní okamžik, takže spíš to je to, že je to taková nevšední zážitek. Čili ono je to nepopsatelné a je to zvláštní pocit, který třeba nedokážeš potom ani interpretovat, což je naprosto přirozené, jenom já to tady s tebe doluju. Jo, je to taky vlastně proudí ta energie mezi vlastně tímhle prostorem a váma, tak to vytváří ten pocit. No a tahle poznámka je takovým krásným můstkem k tomu dalšímu obrazu, tedy k poselství. Prohlížela jsi ty litografie předtím, než... Jo, prohlížela. Právě jsem vybírala písně přímo k těm obrazům, který by nejvíc jako, souvisely nebo se propojovaly s těma dílama. A byly to tyto dva obrazy, tedy snění a poselství. Dobře, tak škoda, že ti jich Petra nedovolila stvárnit víc. Mohli bychom tedy být tak do 9:30. Té dopoledne třeba, bylo by to skvělé. Tak jo, jdeme na poselství. Já si ještě dovolím předtím, než zmizím, poznámku opět tedy od Petry, tedy původně. Člověk je sám a zároveň propojený se všemi bytostmi a vesmírem. Další fúze. Poselství. Bára Muchová. Thank you.
Já jsem chtěl vytvořit kapku napětí. Před závěrem. Komedia dell'arte. Přivítejte, prosím, velkým potleskem všechny naše dnešní tanečnice. Agi Tomková. Darča Králičová. Julča Černá. Kája Petržíková. Kája Sikorová. Pína Pechanová. Lucka Kiary. Lucka Kadeřávková. Miki Albrechtová. Zuzka Novická. Anička Hartmanová. Jiřa Skákalíková. Týna Malešová. Naty Špíková. Olča Šponarová. Sára Konečná. Sára Vašatová.
Péňa Kebus. Amča Holubcová. Barča Jancová. Denča Šumnová. Dorka Vyleťálová. Kája Svobodová. Týna Makovská. Linda Smutková. Maki Korečková. Terka Urbanová. Žovka Vojáčková. A dnes na pódiu byl s námi Barbora Mochová. Petra Mochová, Adam Novák. Taneční studio Stíl s podvedením Adama a Petry. Všem vám děkuju. Nádherný zážitek. Nádherná akce. S názvem Dancing Graphics. Dancing Graphics neboli oživlé obrazy pana Suchánka. Tak, ještě předtím, než možná Petra s Adamem budou chtít něco málo říct, tak já předám slovo Sáře. Sára má slovo. Dobrý večer vám všem. Já moc děkuju, že jste dneska přišli. Doufám, že se vám naše představení líbilo a i výstava a všechno tady prostě okolo. Ale ten důvod, proč tady dneska takhle já mám ten mikrofon v ruce, je, že bych chtěla za všechny poděkovat Pétě a Adamovi, protože tenhle projekt by nevznikl bez vás. Vy jste do toho dali strašně moc práce, energie, srdce, všechno prostě a my vám za to moc děkujeme. Dobrý večer a ještě bychom rádi poděkovali našemu skvělému moderátorovi Jakub Baříšek. To byly oživlé obrazy. Děkuji moc a doufám, že nasledáme někdy příště. Hezký zbytek večera, děkujeme, že jste přišli.